Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Takže ahojte, já jsem Natalia, jsem z Mergada, kde vedím copy team a dnes by som tu chcela privítať Nikču, ktorá je z agentúry Besteto a bude nám dnes rozprávať o titulkoch a o ich záludnostiach. Dík, Natálko. Tak čau všichni, já vás tady vítám. Sešli jsme se v takovém komornějším počtu a mě to vůbec nevadí, protože aspoň nebudu tak nervózní, tak doufám, že vám to taky nevadí. Tak, a čím začnem? Já jsem dala téma dnešní přednášce takový jako poetický název, jako nezabijte váš článek blbým titulkem, rozvedu to posléze. A přemýšlela jsem, jak bych se jako měla vlastně dneska představit, když teda budu mluvit o těch titulcích. A teď jenom řeším, že mi to tady nejde přepnout. Zkuste na to se podívat a já budu zatím pokračovat. No, takže jsem chtěla říct, že jsem přemýšlela, jak se vám představit a vymyslela jsem to tak, že tady v tom mini rámečku, který se nám možná snad povede zvětšit, je titulek, který bych vlastně představila sama sebe. Teď ho nevidíte, ale je tam napsané holka, která napsala přes 800 článků, zaspívala tisíce songů a hladovou ji nechcete zažít. Tak a já jsem vám každému dala na židličku takový malý papírek, doufám, že jste si ho všichni přečetli a já bych chtěla, abyste mi vy řekli nějak svými slovy v titulku, jste se představili, abych věděla, kdo tady vlastně je. Může to být úplně cokoliv, co vás napadne, prostě jakákoliv sranda nebo co považujete za důležitý. Kdybyste měl fakt jako někdo extrémně jako velký problém, tak jako to nějak zvládnu, ale byla bych ráda, kdybyste to všichni se nějak zapojili. Tak a vzala bych to, od koho to vezmeme, kdo se hlásí dobrovolně. Tak možná slečna vzadu, blonděta, přišla první. Super, pěkně, děkuju. Tak vezmeme to asi takhle, šupy to presto, tak poprosím vedle. Já titulek bych o sobě pojmenoval 25, který nenašel a stále hledá. Ano, to je takový mnohoznačný titulek. Fajn, a ještě budu pokračovat, nebo? Ne, všechno, jo, dobře. Luke? Ten, který je rychlejší než vy. Bezvadný, a díky. Tak to vezmeme dál. Tak můžeme tady z levé strany, od slečny. Chlebnokrevná právnička místo kostlivců ve skříni skrývá alkoholika na půdě. Dobrý, tak z Černý kroniky, to je moc pěkný. Ano, díky. Ano, dál. To vám vyprávěš zabil dalších z postav. Hrdinové jen tiše přihlíželi. Vy jste takový kreativní hodně tady, to je pěkný. Super, díky. Tak jo, další poprosím. Tisíce jedna tváří, jedna ženy. Aha, hezky. A tam si mi schovávají někteří lidé, nechcou se taky podělit o své titulky. Ne, to jsou právě ti, jak jsem říkala, kdo se hodně bude bát, tak se schová. Tak já jsem ráda, že vy jste neutekli. To jsou všechno moji kolegové, tak já jsem ráda, že jsou takový stateční. Tak jo, můžu poprosit dál? Člověk, který přebíhá mezi tvorbou textu a tvorbou kódu. Mhm, hezky. Alex? Čajová nadšenkyně a idealistka v jedné. Fajn, díky. Jde to rádi. Já to postartuju. Ano, můžu dál, prosím? Agenturní ořezala montku. Agenturní. Pěkně, díky. Cestovatelka s propiskou v ruce a nevím, co má společného copywriting a cestování. Digitální domácí. Hezky, pěkně, díky. Psycholožka, která neumí číst myšlenky, ale pomůže vám najít toho pravého. Fajn. No, to je pravda, to je taky trošku lehce bulvárně, ale pěkný. Další? Já bych řekl jenom asi všechno v jeden moment. Všechno v jeden moment. Super. Tak jo, bez vám moc díky. Hezky jste se z toho zhostili a každý vlastně jinak, což je fajn. Každý máme svůj styl v tom psaní. A já doufám, že teď už se to fakt jako rozjede. A kdybyste se chtěli... Na ty, Natálko, pojď nám taky říct něco. Pojď se představit v jednom titulku. Tak například... Dievča, čo rado cestuje, tancuje a k tomu víno upíja. Bez vám, moc pěkný. Tak jo, no, na těch titulcích jste si mohli všimnout, že oni o vás neřeknou všechno. Není to vlastně stejně jako u vás, tak to není zhrnutí celé vaší osobnosti, je to vypíchnutí nějakých vlastně jakoby zajímavých věcí o vás, kterými chcete nalákat ty lidi, abyste je vlastně zaujali. Takže pokud byste to někdo chtěli rozšířit ještě jako s perexem nebo něco, tak se klidně přihlaste, kdybyste chtěli o sobě říct víc.
Pokud ne, tak já se jenom takhle narychle zeptám. Je tady někdo, kdo dělá copywriting na volné noze, že dělá sem na sebe? Bez vás jedna. Pak kdo dělá copywriting v agentuře? A děláte copywriting pro klienty nebo děláte interně pro tu agenturu? Tam slečna říkala, že oboje dvoje, že? A tady? Taky oba dva způsoby? Tak kdo mě tady nezapadá do těch škatulek? Kdo se vůbec nehlásil? A dobrý, do jaké skupiny si vás mám zařadit? Tak já nedělám copywriting. Neděláš copywriting, a co děláš? Všechno možný, jenom necopywriting. Aha, a jak to, IT, že si... Jako profesionálně, moje profesionální jako zaměření je do IT. Aha, a jak to, že jsi dneska tady, nebo... To mě hrozně zajímá. Zajímá tě to, fajn, super, to je samozřejmě dobře, jako to nemusí být copywriter. A ty jsi říkala, že jsi psycholog? Jo, já jsem na volné noze a musím se třeba propagovat své kurzy a akce a tak. Jasně, super, takže to jsem zapomněla zmínit, osobní nějaký blogy předpokládám, nebo něco takového. Ještě někdo spadá do ty škatulky osobních blogů webů? Bez super. No dobrý, tak ještě než to načte, já jsem si měla připravit nějaký vtipy, jako já jsem nepočítala s touto situací, vtipy nemám. Ale zajímalo by mě, je tady třeba někdo, kdo studoval něco jako, no copywriting se úplně nestuduje, ale kdo má třeba vystudovanou ekonomku, dejme tomu, marketing. Nikdo, jo, jedna, dva, už se to z vás leze, ještě někdo? Ne. A co třeba žurnu? A, jedna, dva, ne to jen tak jo. A kde na FSS? Jo? Rok a půl, takže jsi to nedodělala vůbec. Jo. Já jsem myslela, co mi šlo zajímavý a pak jsem... Jo. Já jsem taky studovala žurnu právě, a tak si říkám, že jsme se tam nahoru nepotkali nebo tak. Ale... jo. Yes! Tak prosím vás, tak to vezmeme od začátku, vrátíme se tam, kde jsme skončili. Tak jo. Toto je můj titulek, jak jsem vám říkala, takhle bych se asi představila já. No, ale říkala jsem si, že to je docela dost jako stručný, tak... abych vlastně vám dala vůbec nějaký důvod, proč tady dneska mluvím, tak mám tady tento slide, proč tu vlastně mluvím. Tak, jak už jsem zmiňovala na začátku, začínala jsem na žurnalistice a tady, jak zmiňovala slečna s červenými vlasy, jak se jmenuješ? Lucka. Tak ono se tam tak trošku bije to, co očekáváte a jaká je potom realita. Někdo to vydrží, zatne zuby, někdo se na to vyprne. Záleží na každém vlastně, jak se rozhodne, jasně. Ale já jsem potom během žurny, měli jsme povinné praxe, já jsem nastoupila do brněnského deníku a tam se vám to potom jako rozbije ještě víc vlastně, jakože ty očekávání a ty iluze. A jako ono je to fakt velká pravda, že jako víkendy, jako, co jsou víkendy prostě. Stejně tak jakože výmysl, jakože pracovní hodina, to prostě jako hodiny to neexistuje. Prostě píšete článek, dokud prostě ho nemáte a nazdar. No a co si budeme vykládat, ono to ohodnocení vůbec jako není zářný, takže prostě čau žurnalistiko, dala jsi mi toho hodně, ale prostě asi to úplně nepovede tímto směrem. No a mezi tím tak nějak jsem si začala věnovat copywritingu, to už je asi tak nějak od mých 18 let, kdy vlastně člověk tak nějak cítí, že má nějaký jako pisatelský střevo a teď přemýšlíte, kde ty brigády, že jo, jako tak chodíte na Gimple, tak nemůžete chodit každý den s někam přivydělávat, no tak najdete na webtrhu, prosím vás, kdo nezná webtrh tady? Jo, tak já vám to představím, to je takový jako krásný, jak bych to představila, server, kde všichni tady ti lidi, co jako začínají, tak píšou třeba za 100 normostrana, jo, nebo 75 korun a tak. No ale tak jako každý nějak začínal, že, takže bohužel. No ale jako fungovalo to, našla jsem si nějaký takový externí zakázky, z začátku třeba tehdy se jmenovalo Parfums, dneska Notino, tak to byl jen takový nějaký jako o šampónech, jo, a taková sranda, kdy si vlastně učíte jako psát. No a pak toho přišlo víc. Co je třeba poslední, tak jsem psala, jestli znáte JIC, brněnský, Jihomoravský inovační centrum, tak to byly takové jako vzdělávací články z těch jejich různých seminářů, co mývají. No a tak nějak jsem potom ještě prošla prostě přes různý vývoje nebo HR, tam jsem zjistila, že ne, prostě Excel ne, jako to není dobrý a tak. No a dostala jsem se vlastně senka do Besteta, kde vlastně jsem začínala minulý rok v květnu. A toto jsou moji krásní kolegové, nejsou tam všichni, ale někteří tam jsou a vidíte, že jsou všichni hrozně fajn. No, a co tak trošku teďkom, abych se tak trošku pochlubila, co se nám podařilo, tak teď v únoru jsme měli největší návštěvnost úplně jako od začátku doby existence jako Besteta. A i to si myslím, že je celkem jako dobrý důvod k tomu, abych tady s váma mluvila o těch titulcích. A samozřejmě to vůbec ani zdaleka není jenom moje zásluha, prostě děláme to všichni dohromady s celým týmem. A já se vám teď budu snažit předat trošku to naše know-how. A úplně poslední, co mám, tak jsem si teď založila blog, kdybyste se náhodou někdy chtěli podívat, je to copykromitko.cz a jsou to takové postřehy prostě ze života copywritera. Není to jenom o copywritingu, je to spíš jak člověk jako copywriter já uvažuje.
Tak jo, proč jsou titulky důležité? Pojďte to sypat na mě. Já budu... Ano, další nějaký argument. Budu hrozně ráda, když na mě fakt budete mluvit, jo? Jako týkáme si, fakt se nebojte, cokoliv, jakákoliv otázka, palte to do mě. Ano, tady vidím nějaký náznak. Já říkám všechno, že to sama píšu, sama dělám, jo? Takže jako to píšu, tak já vám prostě to nevadí, úplně napadá vás ještě nějaký, jak byste popsali titulek? Co je podle vás titulek? Příležitost zaujmout. Mhm. Nějaký trailer, hezky. Nějaký další, pojďme brainstormovat, co vás napadne. Časný obsah článku v jedné větě. Aha, další? Někdo ještě nějaký nápad? Horší obrázek. Horší obrázek je titulek? Mhm. Chceš to nějak rozvíst, Luke? Nevím, jestli jsem se chytla. Tak obrázek je 1000 slov. Jo, aha, aha, dobře, jo, dobrý. Ještě někdo? Někdo se chce ještě pochlubit s nějakou tou? Nikdo nic, fajn, nevadí. Díky za ty názory. Já vidím titulek jako takovou vlastně vstupní bránu. Úplně první upoutávka, která se prostě buď podaří, anebo úplně vyhoří. A vlastně na tom ten článek stojí. A proč na tom stojí? Protože titulek je vlastně první věc, kterou ten čtenář vidí a vidí všude tady na těchto místech. Vidí na vašem webu, na firemním webu. Vypisuje se to na homepage, když třeba děláte že jo, nějaký články, tak vám to tam skáče aktuální příspěvky. Stejně tak potom, když máte blog, tak ve vypise blogu. Pak jsou třeba i nějaké produktové stránky nebo stránky, kde vypíšete o službách. Jo? To všechno vlastně spadá do těch titulků. No, potom se nám objevují ve vyhledávačích třeba Seznam, Google, jsou i další Bing a podobně, kde že jo, někdo hledá na klíčové slova a vám to vyhodí vlastně podle té schody třeba na vaše články. Víte, co je tohle za znak? RSS. RSS, přesně. Kdo používá RSS? Je tu někdo, kdo používá RSS? Jo, tak to jsem ráda, že v tom nejsou sama. Já jsem si říkala, že už to je pro takový old school lidi, tak super, to je dobrý vědět, že ne. Kdo vůbec nezná, co to je, neví, co to je? Fajn. RSS čtečka je taková hezká věc, kam vy si nahážete blogy, nebo třeba, já nevím, deníky, které vás zajímají, třeba ty internety, CZ, jestli znáte a tak. A tam se zobrazují vlastně jakoby jenom titulky a když na to prokliknete, tak se vám zobrazí článek. Jde o to, že máte všechny články na jednom místě a nemusíte vlastně proklikávat server po serveru. Takže tam se to taky zobrazuje a já se fakt kolikrát řídím jenom podle toho titulku, když vybírám třeba nějaký zajímavý články. No, pak tady možná se mnou můžete nesouhlasit, ale já si myslím, že titulek je i trošku předmět e-mailu, když posíláte newslettery. Jo, to, co se tam vlastně zobrazí. Kolikrát je to pro vás jako třeba fakt rozhodovací jako moment, kdy si řeknete, jo, to si chci přečíst. No a pak sociální sítě, že jo. Facebook, Twitter, co vás ještě napadá, možná Google Plus, jestli někdo používáte, co je už celkem jako za zenitem, ale jako může se stát. Případně třeba ještě LinkedIn, co vás ještě napadá? Jaká sociální síť? Ano, a ještě něco? Co třeba Instagram? Tam je to takový, no, tam je to taky komplikovaný, jedině, že byste tam třeba dali nějakou reklamu nebo něco, kdybyste poutali na ten článek, ale hlavně tady ty dvě sítě. Tak, a já než vám dám nějaké svoje tipy a triky, tak bych chtěla, abyste se podívali teď na ty velké papíry, co tam máte. Já tady mám 10 minut, ale nevím, jestli jste si to už někteří nečetli. Uvidím podle toho, jak moc se budete nudit. A já vám teď řeknu, co po vás budu chtít. Kdo nemá tušku, prosím vás, mi ještě řekněte. Jo, tak já rozdám tušky. Jdu na to. Jo. Tak, ještě jedno, kdo neměl, tady nebyla tuška. A ještě někdo? Tady. Otázka tak nezněla, ale může být. Ještě někdo potřebuje písátko? Ne, fajn. Tak jo. Tak si to prosím přečtěte a já budu chtít, abyste k tomuto článku vytvořili titulek. Dejte si fakt těch 10 minutek, kdyby někdo potřeboval víc, tak může klidně říct. Nebo kdybyste se hrozně nudili, tak na mě mávněte, já si s váma povykládám o něčem, zatímco ostatní budou psát. Je tady někdo, kdo se chce hrozně moc podělit o svůj titulek? Nebo kdo ho chce jako přečíst? Já nehraju teďko. ještě se k tím vrátíme, takže teď nutně to po vás jako nepotřebuju, ale kdyby se někdo fakt chtěl podělit, strašně se mu líbí, co napsal. Ne, tak se k tomu vrátíme potom. Tak jo, tak díky za spolupráci a toto měl být létající pejsek, jakože jdem na to vlítnout, ale bohužel se nehýbe, ale to nevadí, prostě jdem na to. Tak, já vám teď představím nějakých svých 7 jako nabušených moudr pro napsání dobrýho titulku. Schválně jsem to nazvala jako moudra a ne jako tipy, protože když jsme vám posílali ty dotazníky na přihlášení, tak někdo napsal, že doufá, že to fakt jako nebude 5 tipů, jak napsat dobrý titulek. Tak prosím vás, není to 5 tipů, je to 7 moudr, tak já doufám, že budete všichni spokojeni. Tak jo, jdem na to. Tak, takové první moudro je cílovka.
Už jste to asi určitě všichni slyšeli, tady to slovo. Znamená to, že vždycky musíte mít na paměti, pro koho píšete ten článek. Nejenom článek teda, ale i ten titulek, jo? Platí to na oba dva. Co to znamená? Znamená to, že vy byste jako fakt měli znát ty lidi, jak prostě přemýšlí, proč vůbec by si měli ten článek přečíst a na základě toho to postavit. Co je tady to krásná, ta krásná věc, kdo s tím někdy něco dělal? SEO. Takový, že? To je takový děláte, to je hrozný SEO, to zní prostě blbě. Jo, no, já vám o SEO moc neřeknu, protože jsem trošku SEO ignorant, ale jako kdybyste to chtěli slyšet v kostce, tak SEO, kdo vůbec neví, co je SEO? Máš nějaký klíčový slova na internetu, podle kterých se řadí vlastně články ve vyhledávání. Tam jsou jako další faktory, ale toto je jedno z toho. Třeba když napíšeš do vyhledávání, jak si vyrobit, já nevím co, velikonoční pomlásku. Jo, a na základě toho se ti tam prostě vybíhají teď ty články. No a když máš klíčová slova v tom článku, tak ten Google vlastně ví, že píšeš o tom a jakoby se řadí ti to podle jako ty pozice. Dá to třeba na první místo, jo? To znamená, že bude nejčtenější. To samozřejmě není jediná věc, která to ovlivňuje, ale je to jedna z důležitých věcí. No, je sice fajn s těma klíčovými slovama jako pracovat, ale musíte si pamatovat, že to píšete prostě pro lidi a nepíšete to pro ty roboty, pro ty vyhledávače. Ono totiž potom se stane to, že někdo třeba si řekne, OK, tak já píšu tady o dámských parfémech, tak já si podívám na klíčové slova, jsou proto různý vlastně nástroje, SEO nástroje, třeba Colabim a podobně, a najde si tam, že klíčové slova jsou třeba, já nevím, levandulová vůně, nebo třeba takový a makový Adidas, jakože voňavka a tak. A všechno to jako našlehá nějak do toho titulku. A teď čeká, že teda bude na těch jako prvních pozicích. No jenom, že takový jako titulek je totální maglajs, že? To jako prostě kdo by na to jako klikal. Takže se stane to, že ti lidi na to neklikají, tím pádem se ten váš článek ani jako nešíří, protože je prostě nebudu posílat někomu článek, který stojí jako za starý pendrek, že? Má prostě titulek úplně jako na prd. No a v tomto případě si fakt myslím, že jako než nějaký SEO, tak je cennější to, že vy napíšete jako dobrý titulek, kvalitní článek a s tím pracujete a ty lidi si to přeposílají. Takže jako SEO je dobrý, je fajn na to myslet, že Alex by to mohla vykládat, ale jako není to prostě to, na čem byste to měli postavit, celý ten titulek. A takový, který se pak pod článek někam dávají ty právě ty klíčový slova, jestli prostě pak jenom jako dole vyhážu třeba. Jasně, to jsou taky, to je jako v pohodě. Tak jako je to součástí, ale to je jako v pořádku, jo, tam si můžeš dát prostě všecko, co potřebuješ, jako co se ti zdá jako dobrý. Jo, jako dál, ano, určitě jo, ale jde o to, že to, co je jakoby v té H1, v tom titulku, tak by na to teoreticky měl brát jako větší zřetel, brán, než když to máš třeba pod tím článkem. Ale prostě to jako není úplně pěkné a není to úplně fajn, když tam toho máte milion a nedává to smysl. Tak druhé moudro, já jsem nazvala tak jako, že stop obecným kecům. Co to znamená? Když píšete titulek, tak se jako snažte být konkrétní. Nesnažte se tam psát takový, já tomu říkám jako bullshity, omáčku. Prostě jako nevím, co tam napíšu, tak tam něco fláknu a prostě budu doufat, že se to nějak bude šířit a že to prostě nějak jako bude fungovat. Ono se to jako hezky řekne, že? Jako buďte konkrétní, ale co to teda znamená být konkrétní? Tady máte čísla. On jako nikdo neví pořádně proč, ale čísla prostě fungují. Dám vám příklad. Teď jsme vydávali třeba článek o nástrojích. Typy pro PPCčkaře. Můžete napsat titulek typy pro PPCčkaře. Dar. No ale když tam napíšete 10 typů na nástroje, jak si, já nevím, ulehčit prostě práci, tak to má úplně jako jiný efekt. Jo? Ti lidi prostě vidí, že tam je nějaký číslo, ono se to trošku odliší od toho zbytku toho titulku a ví, co tam prostě mají očekávat. A je to fakt vyzkoušené, že ty čísla fungují. Takže pokud jako můžete, je dobrý s ním pracovat. Samozřejmě zase jako když budete mít blog a budete tam mít jako 30 článků a všude budou čísla, tak to jako tak já super, jako není dobrý. Ale tak nějak jako rozumně s tím dělat. Zeptat, no jasně. Četl nám spotu, že je lepší používat lichá čísla než sudá. Já jsem to jako nikdy neřešila a to slyším poprvé teda. A to jsem slyšela taky třeba zajímavý, protože taky to 5+1 typ. A jo. Já si myslím, že to je právě kvůli tomu, že to je jako jinačí, že najednou tam máš prostě, já nevím, jestli 7 je atraktivnější než 8. Lichá říkal, že je lepší. Možná triáda, možná ty trojky, ale... Možná jo, ale my jsme to teda... Zase třeba jako záleží na silovce, přesně, že to bude ty nadšení matematici, že tak třeba budou s tou úplně vedle, jako jo, rozkliknou si to, nevím. Na mě, nevím, jestli by to fungovalo na mě, těžko říct. Ale já jsem to teda nikdy neřešila a ani jsem to nějak vlastně, můžu se na to podívat, dám vám pak vědět, jestli třeba, když jsme měli ty tipy na ty nástroje, tak jestli čtenější bylo lichý nebo sudý. A je to zajímavá myšlenka každopádně. To byl hezký článek, ten blog, to bych si uvádět. Možná se pustím do něčeho. Děkuji za inspiraci. Tak Pavel Šenka pomůže dokonce tvrdí,
Ano, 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 tam se dostaneme ještě, dík, že to zmiňuješ. A jsem ráda, že ho znáš, protože Šenkapům je prostě borec a mám ho hrozně ráda. A je skvělej a jestli ho neznáte, tak se na něho fakt podívejte a ještě ho budu zmiňovat. Jo, takže Sudilých, na to se určitě kouknu. Tak jo, další tip. Takový jako další základ pro to být konkrétní je, že byste měli říct v titulku, co ten čtenář z toho vlastně bude mít, když si ten váš článek přečte. Protože ten internet je prostě přeplněný tím obsahem, je toho milion, prostě všude je hrozně moc článků. A co on z toho bude mít, když zabije ten čas, aby si četl ten váš článek? Jako, já nevím, ušetříte mu čas, peníze mu vyděláte, najde si nějakou lásku, bude atraktivní, jo, prostě cokoliv. Cokoliv, co mu prostě řekne, proč to stojí za to, tomu obětovat prostě těch 5 minut na čtení. No a pak tady je takový další věc, což zmiňuje i Sean Capone. A není to asi úplně překvapující, že ten titulek by měl být nějakým způsobem jako kontrastní. Vy byste tam měli vystavět něco, co vlastně jako úplně spolu jako bojuje, že si ten čtenář řekne, pane bože, to prostě nemůže být pravda, jo? Nebo vyvoláte v něm prostě nějakou takovou emoci, respektive nějaká převratná myšlenka. Jo? Kdyby vám někdo napsal prostě, mrkev není zdravá, prostě nejistý, jo? Tak jako Ježíši Kriste, proč? Dáváte prostě zase kontrast, že mrkev není zdravá, jo? Podobně. Já se musím zeptat, není to i společně s těma číslama vždycky jako trošku bulvární. Já vždycky, když vidím jako 10 typů, jak si jasný. Cokoliv, tak prostě beru jak, že no, bulvární, spíš asi už je to třeba ohraný, že, jo? Že třeba no, někdo no. Na to jako neslyší. Bych čekal typu něco jako čili, čili, tak dobrý, tak si jasně, jasně, jasně. Tak záleží, že jo, zase, pro koho píšeš? O čem píšeš, že si píšeš prostě třeba, my píšeme fakt, my to máme tak jako různorodý, že máme e-shopaře jako cílovku a ještě i marketáky. A tam nám to furt jako funguje zatím, když dáváme třeba těch 10 typů jo, na ty nástroje a tak. Protože ono to tak jako v tobě evokuje, že třeba si řekneš, OK, tak bude jich tam víc, jo, nerozkliknu tomu a nebude tam prostě jedna věta nebo 3 body, které už znám. A myslím si, že bulvární to jako ještě fakt není, jakože když se podíváte na bulvární články. Jako bulvární, jo, vím, co ti myslíš. Jasný, laciny. Ono aj záleží celkově, jak to vystavíš, prostě ten titulek, jo, jako všecko se dá napsat fakt jako hrozně lacině. A k tomu se taky dostanu, je prostě dobrý to vyzkoušet, jestli vám to funguje nebo ne. No, já jsem tady dala, tady když se bavíme o tom kontrastu, tak tady mám 2 titulky, které jsem psala 14 dnů zpátky, dělala jsem rozhovor s Jindrou Fáborským. Pro ty, kdo neznáte Jindru Fáborského, tak je to borec, jak svině, dělá různý marketingové akce a je to jako fakt známý člověk v oblasti marketingu a v e-commerce. No a já jsem si s ním tak vykládala a tady máte 2 titulky. Tak co myslíte, který titulek jsem použila? Je někdo, komu se strašně moc líbí 2. titulek? Ne. No. Máte pravdu. Byl to ten 1. titulek. Proč myslíte, že jsem použila 1. titulek? Bude tam kontrast. Je tam kontrast. V čem je ten kontrast? No, e-commerce a motorky. Tak a ještě 2 věc, co jsem si tak říkala, že je kontrastně, je to, že prostě Jindra Fáborský je docela dost velký jméno v marketingu, dělá třeba i digisemestr, organizuje, jestli znáte digisemestr někdo. A jako když se řekne, že Jindra Fáborský by měl skončit jako s e-commerce, tak jako to přece nejde, jo, taková prostě velká postava v tom marketingu, jo, takže i v tom já jsem viděla vlastně ten kontrast, proč jsem to tam dala. A přitom já jsem se s ním o těch motorkách jako bavila, jo, a byla to třeba jako 1/3, ani ne z toho rozhovoru, jo, ale prostě musíte na něco ty lidi jako dostat. Neznamená to, že jim máte kecat, ale na něco je prostě musíte přivést. Něco, co jim řekne, hele, toto je prostě nějaký jako zvláštní, jakože jak to, že on chce seknout s tím e-commerce. No, potom 2. titulek, to je takový ten, to je přesně, to jsou ty obecný keci, co jsem vám říkala. Jo, jakože on stíhá hrozně moc jako marketingových aktivit ročně. Jakože to víme všichni. Jakože to asi úplně nikoho nepřekvapí, ani když vy ho třeba neznáte, tak jako z toho asi nebudete na větvi, že stíhá strašně moc marketingových aktivit. Možná kdyby tam ten člověk dal třeba ještě to číslo, tak OK, tak si řeknete, tak 50 marketingových aktivit, to už je jako slušný, ale takhle je to fakt strašná suchařina. Máte k tomu někdo něco ještě tady k tomuto? No, jako mi jste na ten první titulek lákala, že jsem si to fakt rozklikla a nic to jsem ráda. Jako neznala, takže mě to zajímalo, jako ono to bylo dost cítit, že to bude něco jasně, evolučního, jasně. Ale naopak jsem potom byla jako zklamaná, protože tam tomu nebylo věnovaný moc času, jo. Takže jsem to jako proklikávala, hledala jsem kde tam jasně, to, jasně. Informace, no. Vlastně jako jasně, a jasně. To je to druhý riziko, to mě mrzí, ale je to právě i o ty cílovce, no, jakože pokud ho prostě neznáte, tak vás to asi zas tak prostě nezaujme. Jo, že pro ty markeťáky je to fakt třeba jako známý jméno a třeba má i někdo potuchu, že nějaký ty motorky tam jako byly, že ho baví,
ale že až tak, že by jako se jako s tou e-commerce, tak si to třeba fakt celý poslechne. To prostě jasně, jako vždycky jsou nějací takový odpadlíci, co prostě si řeknou, jako to je prostě blbý. Ale jako fakt to tam bylo, někdy ke konci jsme se o tom vykládali, ale je to i nevýhoda jakoby těch videí, když to řeknu. Video je super, ale na rozdíl od toho textu to není tak jakoby průhledný, že vlastně člověk musí klikat a když to prostě nenajde, tak může být jako naštvaný, no. Já vám to potom třeba klidně pustím, abyste vám to ukázala. Aha. Já si ještě myslím, že ten první má výhodu, že to je citace, ne? Jo, jo, to jsem zapomněla, super. A druhá věc, že tam zapomněl je kontrast, něco končí, něco začíná. To je taky pravda. Citace dělají taky dost, no. Když tam přímo dáte, co ten člověk vlastně řekl, v žurně je to docela jako normální, staví se to vždycky na tom ty rozhovory, že vypíchnete tu citaci toho člověka, tu nějakou tu přímou řeč. Ještě někdo něco, nějaký postřehy? Tak jdem dál. Tak jo, toto jsem nazvala jako nebuď nuda. To je zase taky, že si řeknete, no jo, dobrý, no, ale tak jako co s tím mám dělat, že nemám být nuda. Tak to vezmeme zase tak nějak postupně. Co ti zůstalo v hlavě? Vy když tvoříte ten článek, jakýkoliv článek, rozhovor, prostě report, nějaký akce, cokoliv, tak už vy když to píšete, tak vám něco zůstává v té hlavě. Říkáte si, jo, tak toto je zajímavá informace, nebo toto je dobrá myšlenka, to mě zaujalo. Jo? Vy vlastně jste jakoby první čtenáři toho článku. Tak si to třeba zkuste někam poznamenat. Píšte si třeba jenom úryvky, jo? Třeba slov, co vás zaujali. A uvidíte, že potom třeba se na konci k tomu vrátíte a bude vám to dávat smysl a postavíte na tom titulek. Jo, je dobrý si toho všímat. Další věc. Jako jestli vás ten titulek nebaví, už když ho tvoříte, tak to prostě nemá smysl vůbec ten článek pouštět do světa. Ono jako někdo má tendenci ty titulky dost odbývat a přiznejme si, že to občas děláme jako všichni, kdo jako píše, jo, já taky občas prostě tak jako, jo, tak už to píšete v 6 hodin večer ten článek a teď prostě máte tvořit ještě ten titulek a už jako tam něco prostě naplácáte a doufáte, že to bude nějak fungovat, ale pak se to strašně moc odrazí na té čtenosti. Jo, že pak přijdete ten další, prostě si podíváte na tu čtenost v nějakým systému za týden a zjistíte, že to je jako tragédie. Tak si řeknete, no dobrý, no tak možná, kdybych tomu věnovala ještě těch 5 minut. Ano, na ty? Že měníš někdy potom ten titulok? Myslíš potom, co vyšel? Neměním. A už z toho důvodu, že jako stalo se mi asi jednou, že tam byla nějaká chybka a to jsem změnila a to bylo třeba 5 minut po vydání. Ale ono se pak stane taková vtipná věc, že vy když to nasdílíte na sítích a tak, a teď vám tam začnou ty palečky lítat a ti lidi to srdíčko, lajkou a tak, tak ono už se vám to jako neobmění. Tu URL jste tam nahráli jednou, tam už se vám obnoví ten titulek, jo, a teď jako co s tím, že? Teď ten náš to rozcvakne a teď uvidí úplně jako jiný titulek, je to takový jako úplně jako nehezký, no, takže neměním to, no. Další věc, co jsem nazvala, neboj se vybočit z davu. Jako nebojte se zkoušet věci, které nikdo jako nedělá. Jo, že třeba si řeknete, jo, tak toto bych mohl zkusit. A to je blbý, to prostě vůbec nepíšu v žádný ty agentuře, na žádný těch blogách, já to dělat nebudu. Zkuste fakt si vymyslet třeba svůj styl. To pak zjistíme i u těch titulků, jak jste to psali. Může to být úplně cokoliv, jo, já nevím, někdo třeba se rozhodne dávat srdíčka do titulku nebo hvězdičky, jo, hrozná blbost, ale třeba mu to fakt přivede ty lidi na ten web. A někdo třeba začal s číslama. Někdo byl první, kdo začal používat ty čísla. Akorát už nikdy nevím, kdo to jako kdo to byl, že? Nebo tam můžete třeba někdo anglický slovo dát do toho titulu. To si řekne, ježišmarja, anglický slovo, tak to tady někdo to nepozná, prostě nějaký Čech, že neumí anglicky nebo něco, ale jako třeba to zrovna zapůsobí, jo, a ten člověk se to rozklikne. Zase záleží na jakou cílovku, pro jakou cílovku vy to vlastně píšete. Ale jako fakt nebojte se zkoušet. No, pak mám rozhýbej ho slovesem. Kdo to slyší poprvé, že sloveso by mělo být součástí titulku? Je to pro někoho úplně jako novinka, jo, jo, ještě někdo? Všichni jste to tak nějak slyšeli. Jo, tak nějak se to omílá pořád i v žurnalistice, že prostě sloveso dává dynamiku tomu titulku, protože vytvoříte něco jako příběh v tom titulku, řekněme. Zase, to souvisí teďkom, to, co řeknu, souvisí s tím dalším. Nedrž se pravidel zuby nechty. Sloveso je super, ale když mi napíšete titulek, který to sloveso jako nemá, tak jako nemusíte strávit 10 hodin nad tím titulkem a nebudete brečet, že jako nevíte, co tam máte dát za slovesa, že prostě ho jako, tak ho prostě dejte bez toho slovesa. Spíš jde o to, že jako úplně super awesome titulek se nepodaří jako psát jako běžně. Nenapíšete každý den prostě články s mega dobrýma titulkama. Takže je dobrý myslet na to sloveso. Jo, ale když fakt budete cítit, jo, to je prostě ono, to prostě sloveso tam prostě nechcu, tak je to úplně v pohodě. Ještě
ještě bych dodala, že možná v tom činným rodě, ne? Jo, přesně tak. Trpný rod, prosím vás, nechtějme, aby trpěl ten čtenář. Jo? Trpný rod je takový jako docela archaický, ale zase se může stát, že někdy to prostě jako jo, to je... Tak, to je prostě takový to know-how, který získáte časem, když prostě se vypíšete a budete prostě cítit, že to tam prostě patří. Takže jako pravidla jsou dobrý, ale občas je porušte. Čtvrté můdro. Pište česky. Pokud nepíšete, já nevím, pro Maďary třeba nebo pro Poláky. Jo? Jako, tím to myslím, že nejste úředníci a nikdo, jako kdo si užívá, když dostane nějaký papír, jo, já nevím, z finančáku třeba nebo něco prostě, nebo jde k právníkovi a přečte si tam něco, jo, prostě jako to je na odpadnutí. To prostě jako fakt jako nikoho nebaví. Pokud teda ti úředníci nejsou cílovka, prosím vás, jo, pokud je úředník cílovka, tak jako v pohodě. A já jsem vám tady, znáte někdo Black Books? Jo, super. Tak já jsem vám jenom chtěla, pro ty, kdo to neznám, tak jsem vám chtěla ukázat, co to jako dokáže způsobit, když čtete ten úřednický text. A já doufám, že to půjde. A chvilka jako napětí. Já to tady najdu. Doufám, že tam budou titulky, ano. Tak jo. Knihkupec Bernard, jo? You just have to do them yourself. It's quite easy. Yeah. Give it a go. Sure, I could muddle along, actually. What? What does that mean? But what? If you live in a council flat beside a river, but are not blind, what? What is your mother's maiden name? What's her first name? I just knew her as Ma! Ma! What'll have to do? Ma. Possibly deceased. Did your non-returnable outgoings for the first half of the year exceed your deductions for quarterly VAT returns? Right. That's all of my stocks paired. Back to the account. Okay. Did your non-returnable outgoings for the first half of the year exceed your deductions for quarterly VAT returns? Hello, Ma? It's Bernard. No, nothing's wrong. Come on, I don't need an excuse to call my mother, do I? I know. Yes, I will. I know. Yes. I know. Yeah. Okay. Yeah. Goodbye. I have to do my tax. Did your non-returnable outgoings for the first half of the year? Ah, thank Christ. No, tak to je přesně to, co jsem vám tímto chtěla říct, že prostě úředničina jako úplně není fajn. Občas se totiž stává to, hrozně vtipně, já se budu ještě chvilku blbismu, že začínající copywriteri chcou hrozně ukázat, že oni jsou ti odborníci na ty slova a umí psát a že vlastně tomu fakt jako rozumí a teď tam začnou švihat taková jako slova, jako cizí slova, která my vlastně můžeme říct úplně hezky v češtině, jo. Já nevím, třeba absolvovat se dá říct úplně jinak, nebo sortiment je zboží, jo, prostě tady tyto jako výrazy. To mám trošku postižení ze žurny, to se přiznám, tam to do nás jako lili jako horem dolem, že prostě nepoužívejte tady ty slova, tomu prostě musí rozumět i babička z horní dolní. Jo, to zase, pokud ta cílovka není hodně specifická. A platí to třeba hlavně tam, pokud vy píšete pro nějakou jako širokou cílovku, já nevím, třeba e-shop, který prodává nějaký módní oblečení, jo, tak tam to prostě zabíráte jako fakt jako velkou spoustu těch lidí. A když tam použijete nějaký jako šílený obraty a ještě nějaký jména nějakých prostě neznámých výrobků, tak prostě ti lidi odpadnou, tak jak Bernard. Takže fakt jako když to jde, tak to zkuste psát tak, aby se to prostě lehce četlo. Já jsem slyšel v Praze jednu takovou větu, která plně vystihuje, jak by to asi nemělo být, a tam bylo každý slide musí mít catchy message. Catchy message. Tak to by se dalo dalo. A to je jako, zase, třeba zjistíte, že vám to funguje, jo, ale ono to podle mě není úplně jako dlouhodobě udržitelný, když prostě používáte jazyk, který mu nikdo nerozumí, že? To je jako, není úplně ončo. Tak, páté moudro. To už jsem tady zmiňovala. Zkuste si, co vám bude fungovat a sledujte to. Tak, co ti myslím?
První otázka, to už jsme se tady bavili, slečna to nastínila. Dlouhé nebo krátké titulky? Jak vy píšete titulky? Píšete dlouhé nebo krátké? Nebo to vůbec nesledujete? Spíš krátký. Ano. Jak kam? Aha. Je tady někdo, kdo třeba fakt jako zbožňuje dlouhé titulky a snaží se psát strašně dlouhé titulky? Nikdo. Ono jako docela dlouho je v podvědomí lidí, že dlouhé titulky jsou špatný a že vlastně by to mělo být krátký, protože dneska všichni furt pospíchají, jo, a prostě musíme to zkracovat a tak, jako honem, jako neplýtvat tím časem. A já jsem v tom taky žila docela dlouho a pak jsem se dostala právě tady k panu Šenkapounovi, který mi otevřel oči a řekl, no jo, jenomže ty dlouhé jsou jako čtenější, jako na ty dlouhé ti lidi víc prokliknou. A to je takový, jako že cože, jak je to možný? No tak jsem začala googlovat, co k tomu říkají jako další odborníci a kapacity z oboru. A já jsem vám tady vypsala čtyři takový různý jména, některý možná znáte, některý ne, různý organizace, weby a tady Šenkapouna. A jestli znáte MailChimp, znáte všichni MailChimp, posílají se přes to newslettery, tak ten říká, že je to úplně jedno, jaký napíše to jako předmět mailu, jak bude dlouhý, prostě je to úplně puk. Potom... Ale promiň, když se, jak, že moc dlouhý, tak se zase jako třeba nezobrazí úplně. Jasně, co, jasně, to je druhá věc, jo. Tady právě píšu, co oni tam jako řekli a mě to třeba jako překvapilo, že oni napsali, že je to prostě úplně jednou. Protože jo, když je to fakt jako dlouhý, tak to nevycpeš, ale MailChimp říká, je to jedno. Pak máme tady další, ten říká co-schedule, že jako 50 znaků do toho předmětu je ideálka, jo, takže do toho e-mailu, pořád se bavíme o e-mailu. Takže to je zase prostě úplně jako jiný názor. No a když přejdeme úplně k normálním titulkům, třeba v článku, tak byl výzkum, zase HubSpot a co-schedule, že 81 až 100 znaků jsou nejčtenější články. No a Šenkapoun říká, že delší titulky fungují lépe. To zase má z nějaký vlastní svojí zkušenosti. Má to oskoušené. Tak. Ono jako nikdo vám úplně neřekne, jestli to je tak, anebo onak, ale ono, když se nad tím zapřemýšlíte, tak když tam máte narvat všechny tady ty věci, co my si jako říkáme, tak ono to jako moc ani nejde, že? Do toho jako hrozně krátkého titulku všecko jako vecpat. Zase, jo, záleží prostě na vás, jak vám to bude sedět, jako nemusíte se nutit do toho, aby to bylo prostě hrozně dlouhý a tak a všichni u toho usnuli. To asi nikdo nechce. Ale jako nikde není řečené, že je to fakt takhle a takhle to prostě musí být, jo. Jenom prostě pamatujte na to, že prostě dlouhý titulek vlastně není špatný a že vám může kolikrát pomoct. No a ještě možná někoho trápí otázka, no jo, ale já tam napíšu dlouhý titulek, že jo. Pak je teď jsou ty vyhledávače jako Google Seznam a tam se to nevleze do toho titulku. To jsou takový ty snippety, znáte to? Když píšete do Google nějaký dotaz, teď vám tam vyskočijou prostě ty odkazy, tak ono to má nějaký omezený počet znaků. A ono se to tam nevleze, to máte pravdu. Jenomže každý redakční systém má k dispozici třeba různý pluginy, třeba na WordPressu, jestli děláte s WordPressem, kde si můžete nainstalovat. Kdo dělá s WordPressem, děcko, je tu někdo? Fajn, fajn. Kam si nainstalujete ten SEO plugin a vám to pěkně nabízí jako dopsat si, změnit si ten titulek. Jo? Že vy budete mít jiný titulek třeba na těch přímo na tom blogu a jiný titulek potom bude v těch vyhledávačích, takže to můžete zkrátit. Navíc Google teď v prosinci prodloužil znaky na meta description a je to tuším do 320, takže i to, co tam nenacpete do toho titulku, tak furt ještě můžete použít v tom meta description. Seznam zkrátil, Google prodloužil. Máte k tomu někdo něco ještě? Tak další, co jsem se bavila, jo, pořád jsme u toho zkoušej a sleduj, jak to funguje. Google Analytics. Kdo dělá z Google Analytics? Aha. Docela dost. Kdo vůbec neví, která by je? Kdo už o tom slyšel, ale prostě to nepoužíval. Fajn. Google Analytics, já tam mám srdíčko. Trošku infantilní, ale mám tam srdce. A je to proto, že jsem s ním docela dlouho nepracovala a vlastně až když jsem přišla sem, to byste to, tak jsem s ním začala dělat. Je to kouzelný nástroj a fakt to doporučuji všem, kteří ať už mají prostě firemní blog nebo svůj, píšou, prostě tvoří obsah, tak s ním pracujte, protože v Google Analytics vám ukáže vlastně, jak jsou ty vaše články, ten váš obsah, jak je navštěvovaný, odkud ti lidi na něj chodí a všechny tady ty údaje, které prostě nevyčtete nikde jinde. Jako můžete nabít, no jo, ale já mám ten Facebook, že jo, teď já si to tam nazdílím, ten článek, já se podívám do těch přehledů, no jo, ale to máte jenom Facebook, že? To jako není všechno ten Facebook. Máte ještě nějaký organik, můžete mít PPCčka a další tady ty věci. No a ono, když to jako nebudete sledovat, ty vaše experimenty, budete třeba zkoušet psát různě jinak ten titulek, jak vy potom poznáte, že vám to funguje, že ti lidi na to chodí? Horko těžko, že?
Takže Google Analytics jako doporučuju na tu práci. A fakt se toho nebojte, protože když jsem se s tím naučila tak nějak dělat já, tak to zvládnu fakt všichni, protože já nejsem moc jako číslový fančmekr. A teď, když můžu jako vždycky přijít ráno do té práce a rozjedu si ten Google Analytics a vidím tam ty čísla, tak je to super. Prostě odvar úplně, jo? Jako vidíte, jak to prostě roste ty čísla, je to bezvadný. Někdy to klesá, to je blbý, ale teď nám to roste, takže jako je to super. I tady někdo, kdo to jako fakt má rád, ty Google Analytics, že tak jako by tam dá srdíčko, bezvadný. Nejsi sama. Ještě možná otázku, aha. Sleduješ tam toho, jako iba tam návštěvnost, jako pro kliky na tu stránku, mm-hmm. nebo i nějaké jiné, třeba dobrá stránku? Jo, spíš se sleduju, co ještě taky ten zdroj a to médium, že se fakt dívám, odkud ti lidi jako přichází. Mm-hmm. A ještě občas dělám to, že si porovnávám ta období s tou sekvenci, kdy já třeba jsem tady pracovala a potom, jak to bylo třeba předtím, jo? Nebo se dívám na to srovnání. Tam se dá totiž vždycky udělat srovnání těch období, třeba půl roku a tak. A tam jsou takový hezký grafy a tam vám to tak jako hezky ukáže, jo? Teď tady ta oranžová je ta vysoká, jo? To se radujete, že to je teď vlastně rostlo a tak. Takže to jsou hlavní věci, co já sleduju. No. Tam je toho strašně moc, ale s tím to jsem se zatím vystačila. Možná se podívám ještě na nějaký další feedback. Ještě důležitá třeba míra, promiň. Jo, jasně. Já to beru, když se prokliknu vlastně na nějaký ty návštěvy nebo tak a tam máte strašně moc těch sloupečků, že jo, tak tam máte prostě tady ty věci vypsané. A všimli jste si mimochodem, že Google Analytics prohodil sloupečky teďko? Jo, prohodil to, takže se nelekejte, kdyby vám hrozně moc padly návštěvy, jo, to není pravda, on prohodil jenom uživatele návštěvy. To děláš teď, že? A snažím se teda. Tak ty si můžeš prostě zaznačit třeba, že jste vydali i nějakou PR tiskovku a kouknout se potom, jestli ta událost ti to nějak jako vyhodila. Tak, no. Používáš to. Jo, já s tím... Jasný. S tím já úplně nepracuju, ale Alex, ty jsi Alex. Alex vedle mě to používá a taky říkala, že je to super, že? Takže tak. Umí to jako super věci, no. Tak, další otázka. Píšete titulek jako první nebo jako poslední? A teď mě zajímá, jak vy to děláte. Kdo tady máme, kdo píše jako první věc titulek? Lukáš, ano, tady. A Gozni, taky. A kdo to píše úplně jako poslední věc? Valné většinu lidí. Mhm. No tak co je vlastně dobře nebo ne? Je to úplně jedno. Závratná, převratná myšlenka, je to úplně jedno. A já za sebe teda píšu naposled, jako poslední věc, ale třeba o to bohu, že si znáte, brněnský copywriter, tak ten vydal různý tady ty e-booky, jak psát web, a zmiňuje tam, že prostě napíšte to jako první, pak už vás stejně nic lepšího nenapadne šluz. Jo? Takže zase prostě každý to vidí úplně jinak. A co já tady chci vypíchnout je to, že hlavně je to fakt jako neodfláknout. Jako fakt nad tím popřemýšlet a věnovat tomu víc než tu minutu vašeho času. Nás dokonce jako na žurně učili, že titulek byste měli psát tak dlouho, neli víc, než píšete jako celý článek. Takže vy píšete celý článek 4 hodiny a teď byste měli ještě 4 hodiny přemýšlet tím titulkem. Přesně tak. Jako je to docela nereálný, že? Kdybychom to takhle dělali, tak neděláme nic jiného, než týden pracujeme na tom článku a ještě titulek a všecko. Ale znáte mimochodem tohle? Tady tuto? Přesně tak. A to je asi nejslavnější reklama světa. A proč to tam mám? Vlastně Ogilvy takovej otec reklamy, jako kapacita. A on to přepisoval 104krát, prosím vás, ten titulek, jo, který vidíte dole. Vidíte ho všichni? Vlastně kde řekl, že v rychlosti 60 mil za hodinu, taky nejhlasitější zvuk vlastně v novém Rolls-Royce z těch elektrických hodinek. Jo, jakože fakt 104krát to přepisoval. Tím chci říct, že prostě když on to přepisoval 104krát, tak jako aspoň stojí za to se nad tím zamyslet prostě další dobu, jo, protože úplně nejsme Ogilvy a tak. Tak. Šesté moudro, které jsem tak ku podivu ani vůbec nikde nenašla, když jsem se dívala, jak různé chytré hlavy jako poučují, jak psat titulek. Nikdo neříká, že byste se měli jako povykládat vůbec s někým o tom, jak to jako zní ten titulek. Co tím vlastně myslím? Já když píšu titulek a úplně si jako nejsem jistá, jestli je to jako vončo nebo ne, tak se snažím ptát tady třeba Alex nebo i Vládi, který je s náma v kanclu, jo, a tak nějak s nimi jako diskutovat. Protože ono v titulcích se hrozně dobře dělají chyby.
Jo, tady je třeba článek z Reflexu, jakože Prahou pošel, svý králový průvod. No, jakože nic moc. Ono to jako poprvé zapůsobí jako asi dobrý virál, šíří se to potom internetu, lidi se nemůžou, jako to je strašný vtip, že prostě výborný to je, všechno, jako směju se. Ale ono to uděláte jednou dobrý, uděláte to podruhé, jste za blbečky. Takže je jako dobrý občas přizvat jako další pár očí. Jako může to být úplně kdokoliv, jo? Může to být jako kolega vedle z kanclu, který vůbec neví, co to copywriting je, ale prostě se na to podívá. A řekne vám je, podívej, tady máš tvrdý i místo měkkýho. Někdy je to lepší, je to pravda, jo? Že ten člověk prostě tím vůbec není poznamenaný a přemýšlí jako normální člověk, když to řeknu takhle, protože copywriter jsou občas postižení už tím, že všecko vidí prostě copywriterskýma očima. No. A hrozně dobře se tam fakt jako schovávají ty chyby. Ono se říká, že pod lampou je největší tma, jo, takže to přesně platí o tomto. Přesně vás, udělali jste někdo někdy v titulku jako fakt jako závratnou chybu, jakože povedlo se vám, ruku nahoru, přiznejte se, vůbec to jako nebolí. Jo. Nějaká gramatická, nějaký tvrdý i ne? Co se podařilo? Taký strašně stupidní překlep. To slovo dávalo smysl a bylo nějak... Jo. Občas se podaří třeba i, že z toho je zprostý slovo a tak a to je hukot teprve, jako jo, a fakt si to občas jako lidi nevšimnou. No, to navazuje na to, co jsem říkala, výzla víc ví, když si na to prostě sednete, ono stačí, že 5 minut si nad tím jako pobavíte, tak ten člověk vám řekne, jestli tomu vlastně rozumí, jestli vy si řeknete, ježiš, to je skvělý titulek, to je bomba, a on ti řekne, prosím tě, ale já vůbec nevím, která bije, jako co to je, jako já vůbec nevím, o čem mluvíš. No, anebo vám ten člověk dá prostě nějaký úplně, vnukne vám prostě nový nápad, nebo úplně sám přijde s nějakým perfektním titulkem. Prosím vás, a není to ostuda, jo? Že ten člověk, ten Jarda vedle z kanceláře, co prostě se nevěnuje tomu copywritingu, najednou prostě vychrlí úplně bomba titulek, jako fakt ne. Občas prostě, sami to asi znáte, když strávíte nad tím psaním tady prostě x hodin a teď prostě ještě ten titulek, pane bože, jo, a ta hlava už to jako nebere. Tak je občas dobrý prostě si s tím, s kýmkoliv prostě povykládat, nebo to pošlete mamce prostě, ona vám řekne, jako, že jo, dobrý nebo hrozný, jo, cokoliv. Ale prostě aspoň někdo, ať to vidí. Samozřejmě to jako nejde u všech článků, jo, já to nedělám u všech článků, ale když chystáme nějaký fakt jako velký článek, co má prostě potenciál a co si myslíme, že bude dobře fungovat, tak stojí za to probrat s těma lidma. No a takový poslední, jakože baví vás to psaní, baví vás to, o čem píšete? Jestli prostě to nesnášíte, že píšete o pneumatikách, tak prostě jako nikdy jako nebudete mít úplně takový jako super, nejenom titulek, ale článek, jo. Pokud fakt jako cítíte, že to nesnášíte, tak to prostě vás nedělejte. Ono jako se to, já vím, že to je taková základní věc, ale jako byste se divili, ale spoustu copywriterů jenom proto, že jako potřebují ty zakázky, tak prostě vezmou všecko a pak se prostě jako diví, že jim to nefunguje, protože oni neodvedou nikdy ten dobrý výkon, jako když tu věc fakt jako nenávidí. Určitě každý máte nějakou specializaci, jo? Třeba někdo rozumí víc, já nevím, psům, někdo se zaměřuje na nějaký dámský oblečení nebo něco. A je dobrý potom, když vy jako to víte, to, co vám sedí a zatím jdete. Jo, nemusíte psát, jako já fakt nezdělím názor, že copywriter by měl umět psát o všem. To prostě jako nejde. No pak je to přidaná hodnota, když má právě to, že se přesně tak. Přesně tak, protože, přesně tak. Jako je, samozřejmě ono jako asi to není překvapující, ale dobrý si uvědomit, že nejlíp budete psát o věcech, které vás baví a kterým vy prostě rozumíte. Nemluvím o tom, že když budu psát o něčem, co vůbec nerozumím, nějaký turbíny třeba, nebo já ne, nějaký letadla, tak jako já než si o tom zjistím nějaký informace, jo, to je prostě jako nepředstavitelný psycho a hrozně mě to prostě otráví. Tak jenom zkuste na to pamatovat. Já si třeba myslím, že jako in-house copywriter jako dáváš v pohodě časem psát o čemkoliv, ale jako na externí zakázky, kde jsi jenom přizvaná, tak určitě se nevyplatí. Je to celkem síla, no. Jako já si to dovedu představit. Já jsem takhle nedělala úplně jako v agentuře třeba copywriterů, že bych dělala externí, ale tím, jak jsem už tady od nějakých těch svých 18 zkoušela ty různý témata, tak jednou jsem psala, pane bože, o nějakým plynu. To bylo strašný, jako. No, to je ta originální téma. Ještě někdo, kdo měl tady nějaký zajímavý téma, o kterým psal třeba jako nějaký jako netradiční? O žaluzích, a dobrý, jako. Dobrá druže, že? Celkem, no. Já jsem raz písala nějaké choroby, už nevím, či to bylo přesně, ale byly tam všechny vyjadrenia doktorů a bylo mi povedané, že mám to, že ten doktor nemá často napísat, tak to mám napísat, že tu mi posílají prostě materiály a mám se tvářit, jako že jsem hrozně odborník a že... A neměla jsi pak pocit, že to máš tu chorobu úplně na 100%, jako to se taky občas stává, že tam máte ty syndromy všechny, jo, a teď... Tak medici, když se učí, tak si řeknou, že vlastně mají 300 chorob a umírají na všechno, jo, tak to občas se tak stává. Já se přiznám, že jsem psal o reverzní osmóze. A bylo to pro firmu Besteto. Pro firmu Besteto, aha, dokonce, no, no vydano, to ani nevím, no, fajn. Několik roků. Několik roků. Čili jsme mali s reverznou osmózou.
nebo co filtruje vodu. No my jsme tak kdysi měli, no právě, než se, jakože se dělalo všechno možné, než se přišlo na to, že to vlastně nefunguje dělat úplně všechno, že je dobrý se na něco zaměřit. A to podle mě je úplně v každé té práci, že zjistíte, že prostě nemůžete všechny oslovit a všechno umět, jo? Že je fakt dobrý se zaměřit na nějakou konkrétní oblast. No, a aby jsme přišli k něčemu ještě takovému praktickému, tak já jsem vybrala naše takové jako top články. Ty čísla nejsou nějak závratné, ale jako když vezmu v potaz, že my jsme ten obsah začali pořádně tvořit od minulého května, kdy já jsem nastoupila, tak ono to prostě trvá, jo, než se to zajede. A potom, když se vám to vyšplhá ta návštěvnost na tisícovku, tak jako jste z toho hrozně prostě nadšení, toho jednoho článku. Tak já jsem se podívala rok zpátky a u každého toho článku máte teda počet těch návštěv a kdy my jsme ho napsali. Tak si to tak nějak proberem. Ten první titulek, Heureka.cz nebo Zboží.cz, kdo vám viděla víc? To je článek, který psal náš obchodní ředitel Vláďa. A ač třeba byste si mohli říct, že to úplně není jako tak hezký, jo, že tam je nějaká pomlčka, mohlo by to být jako vlastně jako vytuněnější, tak ti lidi na to slyšeli, protože to přesně jako odpovídalo té jejich potřebě. My se vlastně zaměřujeme na e-shopaře a teď se řeší, jakože ti lidi řeší, kde oni všude mají inzerovat. Jo? Že vlastně Heureka je u nás ten lídr ve vyhledávačích zboží, pak dlouho nic, pak zboží.cz. A teď oni prostě řeší, kdo teda mě vlastně vydělá víc. A to vlastně nikdy nebylo, tady ty informace. Jo? No a Vláďa to narval hned do titulku, kdo vám teda vydělá víc, protože to je, že jo, cílem každého toho e-shopu je jako vydělat. A prostě to zafungovalo. Ten článek je tam od roku 2013 a zatím se pořád drží v těch top. Ale velká změna is about to come, a to je tahle. Jo, 1066 návštěv, a to je článek, který jsme vydali teď v lednu. Takže to jsou vlastně, to je 2 měsíce starý článek a tam nám to vyrostlo úplně jako vžu. No a to byl právě ten tip, kdy my jsme si sedli, pamatuješ si to, Alex, a dělali jsme bouří mozku. Jo, že jsme se podívali na ten titulek a teď tam bylo jenom. A já bych nechala jenom velká studie zdrojů tržeb za rok 2017. A já bych tam dala ještě tohle, tohle. Jo, a teď to bylo prostě ne, prostě blbý. A teď se dělali různé varianty, jak to prostě přepsat. Někdo chtěl jenom ten začátek, tak to jsme se pak dohodli, že to je prostě blbý, tam nemá žádnou konkrétní informaci. No, nakonec jsme dali lehce takový bulvární podton, jo, že ta Heureka vlastně spadla na druhé místo, překonali Google AdWords. Ještě jsme přemýšleli ještě o bulvárnějším, a to jsme pak jako zavrhli, jo, že tam nebudeme dávat úplně nějaký jako radikální výrazy. A ono to prostě fungovalo. Ti lidi jako si řekli, cože, jako Heureka, prostě největší vyhledávač zboží a jako Google AdWords jako převálcoval. No a podívali se na to, taky nám hrálo do karet to, že tady ty informace prostě jako málo kdo má, a když je má, tak se o ně moc nedělí. Ty agentury jako to prostě úplně jako nešerují mezi sebou. My jsme se na to podívali, vyhodnotili jsme to a ti lidi na to přišli, protože je to zase zajímá, že kdo jim prostě vydělá ty peníze. Zase jim odpovídáte na tu otázku prostě, kdo a proč se to stalo a jak je to možné. A třetí, to je článek, který jsem psala v červenci 2017 a to je takový to typický, jakože švihnu tam číslo, 7 online aplikací, řeknu, proč vlastně je to dobrý. Jo, já tady říkám, že vám to ulehčí vlastně život a nemusíte být ani copywriter. A dala jsem tam prostě různý nástroje a ani jsem to jako nečekala a docela dobře to šlo. Že ti lidi se na to dívali a pak jako psali, je to dobrý, tam prostě to jsem neznala a tak. Ono obecně furt tady tyto články fungují, když se podělíte o to, co vy máte jako vyzkoušený a co vám funguje. A já se docela furt divím, že pořád ještě nacházím jako nový typy na nový nástroje. Já si říkám, že to musí skončit jednou, ale jako furt, jo. Furt jako nacházím nějaký nový a je to bezvadný a fakt vám to jako pomůže. Takže prosím vás, doporučuji podívat se na článek 7 online aplikací, které vám ulehčí život, nejen copywriterům. Četl jste ho někdo? Alex, no, tak vidíte, tak můžete číst. Mě to zajímalo, mm-hmm. To prostředně titulku, nemyslíte si, že vám to protěžuje Google, protože tam máte Google AdWords? To úplně nevím, ale ono, víš co, tam to nešlo o to, že se nám to šířilo přes organic úplně, jakože přes Google. Tam to hlavně narostlo na sociálních sítích. Ono, než to ten, jako, ten vyhledávač zaindexuje, tak to trvá nějakou dobu. A to je výhoda těch sociálních sítí, že to se hned vlastně začne šířit a hned to přivádí ty lidi. No a to mělo docela právě úspěch. To znamená, že hlavně na Twitteru, teda my máme, tady to varilo hlavně na Twitteru, protože tam byli ti marketáci a jako ti lidi, co tomu rozumí. A už to jelo, jo? Oni to retweetovali vlastně, teď tam psali ty komentáře, teď to posílalo se to dál, sdílalo se to. A tady akorát, co jsme měli, tak byl takový jeden drobný problém, že někomu se to nezdálo a hned jako napsal, že je to zavádějící. Ten titulek je prostě zavadící. Bylo to jediný takový jako hejtovací komentář, co jsme dostali, ale to je úplně v pohodě, s tím se prostě budete jako občas setkávat. Někdy jo, jako samozřejmě to není jako dobré na tom úplně postavit, ale zase jo, my jsme mu tam odpovídali, že jako jo, díky za názor, ale prostě jako
titulek není prostě, nebylo to tady máte kličenku, bylo to jako díky, ale titulek není prostě zhrnutí toho článku. Jo, to prostě někteří lidi s tím furt jako bojujou, že vy vypíchnete jednu věc, ale to prostě není jako to, co, o čem je ten článek jako celý. Musíte to, tam prostě, když jste měli napsat jako závěr, tak dobře si představit titulek, kam zhrnete celý článek, to jako, ne, jo. Tak. To mě ještě poznám, že si myslím, že by hodně jako pověděla struktura zdrojů návštěvnosti u těch článků, že třeba ten první vyloženě je z vyhledávačů, je prostě starý, jo. Takže v té době moc článků. Tak, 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 bylo, ano. Takže vlastně sbírá návštěvu ten vyhledávačů, další prostě můžou sbírat třeba z toho sdílení, tak bych jako řekl, že ten titulek hraje daleko větší roli. A já toho prostě bych se podíval, jestli to je z newsletterů zase prostě... Jasně, tím, jasně. Ono, ano, přesně jak říkáš, ono samozřejmě všude to funguje jinak. A je pravda, že z toho to nám chodí hlavně lidi jako z vyhledávačů, že na to klikají, že to prostě už je tam jako nějakou dobu a... Tak, tak. A furt to jsou informace, které prostě jako úplně se jako nezdílí a nepíšou, takže je to prostě furt čtený. Ale už se tam dere tady ten druhý článek. A ještě jsem se podívala na nějaký, který úplně se zatím nevyšly do těch předních příček, ale už se tam derou, protože jsou celkem jako nový. Máme tady z únoru, z ledna a z prosince a jako myslíme si, že to ještě naruste a že to jako přeskočí ty články, to jsem vám teď ukazovala. První článek to psala Alex a furt to frčí, zatím se nám to drží v lednu, no vlastně, pardon, v únoru se nám to drží na první příčce. A zase, jo, tam máte, máte tam čísla, máte tam konkrétní údaj, jaký má vlastně ta slovenská e-commerce obrat. A je to vlastně něco, co takový údaj nikde nebyly zatím, že? Je to tak. Bylo to vlastně taková nějaká jako převratná úplně jako myšlenka, že někdo vlastně už ví, jak to na tom Slovensku funguje, jaký tam jsou vlastně ty příjmy a ty obraty a všecko. Takže to nám zatím hezky sype. A zase to začalo přes ty sociální sítě, jo? Jako chodí tam lidi hlavně z toho, že si to mezi sebou posílají. Druhá, to je takový jednoduchý fígl, když teda chcete ty lidi jako tak čím, co by je tak přivedlo. Jak tam prostě máte nějaký e-book nebo něco, tohle byl e-book, a ještě jim řeknete, že si to můžou prostě stáhnout, tak jako paráda, ty lidi tam prostě přijdou. Jo, to je vlastně něco, co vy jim jako dáte úplně tak jako na talíři, prostě stáhněte si tady ten e-book vlastně a je to. Ještě možná, kdybych tam dala zadarmo, tak možná to bude ještě jako větší mít, jako ty prokliky, těžko říct. Já už jsem na to občas taková alergická, protože zdarma, zdarma, zdarma je skoro všude. Ale ono to jako furt funguje, jo, takže... No, ale tady se mi to úplně jako nezdálo, tak jsem to tam jako nedávala. A ještě jsem se tam snažila právě narvat, využijte pro váš e-shop, že zase prostě... Kdybych tam dala, stáhněte si mezinárodní 2018, tak jako, to je hezký, ale k čemu mi to bude vlastně, že? No, a poslední, ten je úplně takový jináčí než ty všechny předešly, to jsem psala v prosinci. To byl takový ten stav, kdy vlastně všichni šíleli kolem objednávek, e-shopy prostě kolabovaly, nevím, jestli se to měli podobně, jo, prostě zavolení práci před Vánocema. A teď vy přemýšlíte, co vlastně napsat na ten blog, že? Protože když napíšete nějaký edukační článek, což my hodně děláme, tak ti lidi se na to úplně vyprdnou, protože nikdo teď nebude se stresovat ještě nějakým, jako, nějakým vzděláváním. No tak jsem se podívala na Twitter, to je taková studna vědomostí a tak. A podívala jsem se na vtipný vánoční tweety a říkala jsem si, no a to bylo právě takový to, ten experiment, jo? Že najednou jsem zkusila napsat něco úplně jiného, než jsme dělali. Úplně jsme jako neprodukovali takovýto články. A ono to jako celkem fungovalo, jo? Že ti lidi se vlastně chtěli pobavit. Nikdo se nechtěl jako úplně moc jako učit nové věci, ale prostě se chtěli podívat na to, že fakt nešíli sami z těch Vánoc. Takže jsem tam dala vlastně nějaký screeny a dostala to frčovo. Tak, no a to už jsem vám tak trošku naznačila, jak to vlastně dělám já, když píšu. Vidíte se v tom někdo, až si to přečtete? Nebo máte někdo úplně jiný postup? Jako každý má, můžete mít úplně jinačí, jo? To je úplně v pořádku, jestli píšete na začátek ten titulek a funguje vám to. Nebo jestli třeba si nikdy nepoznamenáváte ty zajímavé informace článků, tak jako dobrý. Někdo, kdo chce říct svůj postup, má nějaký specifický. Ještě třeba funguje občas, já nevím, někdo si třeba lepí lepítka barevný na zdi, no ta, nebo pak se dívá, co se mu líbí z toho nejvíc. Máte někde něco takového? Já strašně dlouho nepíšu. Nepíšeš? Dlouho jako... Ten titulek myslíš, jakože... Celkově. Celkově. Jako, i titulek, i text, tak hrozně dlouho ho mám jenom v hlavě, tak jako by sepsanej a mám možná pár odrážek a pak to prostě napíšu naraz. A pak to nechám uležet. Jo, jo, jo. Jediný, ale to určitě děláš taky. Takže už to začínáš psát v hlavě tak nějak, jako když no, začínáš. Aha. Jako to, z toho občas šílí moje šéfové.
ještě někdo nějaký takový dost specifický způsob? Nikdo nic? Luke, co ty, jak píšeš titulek? Jak jsem říkal, já píšu na začátek. Titulek a jako netvrdím, že ho vždycky použiju, že jasný. Přepíšu, ale... Ono totiž někdo se řídí tím, že to první, co vám ten mozek vyplivne, je většinou to nejlepší. To se říká i u takových těch rozhodování, když si nejste něčím jistí a tu první, co vás napadne, většinou pak jako platí. Jo. A někomu to právě může fungovat, ale já to dělám i z toho důvodu, že si chci vlastně utřídit, co všechno jsem napsala a kolikrát fakt ta informace taková ta klíčová přijde třeba až na konci. Tak, no a blížíme se tak nějak do finiše. Toto jsou tak nějak stránky, kde já čerpám inspiraci. Neznáte, kdo neznáte z toho něco? Nebo je vám to všem jako známý? Já neznám Pavlína. Pavlína Loužinská. Holčina, která tak fušuje různě možně jako do marketingu, teď i na DVTV měla takový hezký proslov o sociálních sítích a tak a vede svůj blog a jako funguje jí to, má tam pěkný věci. A tam to třeba vidět, jako, že ona celý fakt na ty holčiny a tak a daří se jí to. No, mám tam třeba Chili, to je právě takový ten trošku bulvárek, jo, ale když se furt podíváme na ten jejich Facebook a na to, jak oni vlastně jsou jako úspěšní, tak jako asi to nedělají úplně blbě. No, tak to já jsem to jako nedala, jakože to je špatný příklad. Ne, jasně, rozumím. To hrozně funguje. Ano, funguje jim to, no. Jasně, to je zase, jo, nejseš prostě jejich úplně jako cílovka, no. A nejlepší copywriter je potom, jak jsme se bavili o Šenka Pounovi. A o to Bohuš, ten teď nějak redesignoval web, tak si úplně nejsem jistá, jestli tam má k dispozici nějaký blog nebo něco, ale vydal e-booky, nějakou trilogii, myslím, nebo tak, a je to super, fakt to doporučuji všem, kdo to ještě nečetl. Jo, stojí za to si ho přečíst. No a copy triky je potom Míša Mužíková, jestli se nepletu, taky copywriterka, ona vydává 365 copy triků nebo tak nějak. A na každý den tam máte vlastně nějakou jako takový moudro. Je to pěkný, je to takový originální. Ještě ti tam chyba kopy krmítko. No tak vlastně ho webu, že bych se inspirovala. Ještě někdo něco, co má? Jo, ještě tady mám Apple. To zase mám od Shane Capone, který to ukazuje jako, co oni mají ten známý titul, jak Bigger than Bigger. Jo, žádný sloveso, nic prostě a frčí to jak blázen. Tečkou na konci. Dokonce, no. Jo, prostě úplně jako pane bože. Jo, rebelové, přesně tak. Máte někdo ještě nějaké oblíbené stránky? Kam chodíte? Hledáš? Alex, to ty, jaký máš oblíbený stránky? To bylo fakt dobrý. Ani nevíš bez toho, že? Znáte Ilinčeva? Mm. No, jo, to je ono. Neznám. Ten je boží. On hodně využívá, jako, že prekládá i copywriterské články ze zahraničí. Mm-hmm. A má tam víc věcí, i typografie třeba, která se kopí. Jo. A jak se to píše? Ilala Ina Caeva. Tak jestli to třeba si to zapamatuju možná. A to je fakt dobrý. Jo? Má jako široký záběr a takový jako ty související věci, co se mluví. Jasně. Někdo se inspiruje třeba i na bulvaru, jo? Já nevím, nějaký extra CZ super a tak, jako... Můžete se na to jako mrknout, kdyby náhodou. DVTV taky, no. Tak jo, a já tady mám ještě několik úplně typů na záver, které se mi nikam nám nehodily, tak jsem vydala senka. Za titulkem se jako nedělá tečka, fakt ne. Furt se to ještě občas někde jako najde. Stane se to, že to prostě nad tím nepřemýšlíte, švihnete, nikdo si toho nevšimne, proto je dobrý, když se aj s někým jako pobavíte. Otázník je úplně v pohodě, občas jsou ty otázky jako dobrý tam zakomponovat. Pořád to ještě funguje stejně jako čísla. Prosím vás, s vykřičníkem fakt opatrně. Pokud na ty lidi chcete křičet, dobrý. Jako dejte to tam, prostě naperte to tam, ale jinak je to fakt takový. Já fakt, když si to čtu, třeba nevím, jak to máte vy, já když si čtu ten vykřičník, ve mě to evokuje fakt silný bulvar. A ještě si představím toho člověka, jak to na mě prostě tam někdy křičí, jo, jakože prostě si to přečtě hotovo. A to už jsem říkala několikrát, titulek není zhrnutí článku. Jo, nebojte se, že když tam vypíchnete nějakou informaci, tak jako je to fakt blbě, protože jste neřekli vlastně všechno. Titulek, jako super titulek je bomba, když se vám povede, ale nesmíte u něj skončit. To znamená, že vy, když úplně jako se vymezlíte s titulkem a potom napíšete článek, který má prostě nekvalitní obsah, tak jste to vlastně úplně zabili. Ti lidi už vám po druhý jako nesednou na lep a jako nebudou si to otvírat. Nebude se to prostě šířit, protože titulek je jako ano, nějaká výkladní skříň, ale jako není to všechno. No a pokud se vám to jako nebude dařit a furt máte pocit, že ti lidi jako to neštou a tak, tak to fakt jako nevzdávajte. Funguje dobře to, že si založíte vlastní blog třeba. Budete psát, tam se to všechno naučíte.
musíte se vyrovnat s nějakýma hejtujícíma komentářema, které se prostě vždycky najdou, prostě nehroutit se z toho, je to dobrý, prostě buduje to sebevědomí, jo, a všechno. Hlavně se jako vypíšete, taky hodně pomáhá číst, a to nejenom odbornou nějakou literaturu o psaní, ale cokoliv, jo, jakoukoliv prostě beletry. A je to super, že pak čtete a máte pocit, že se vlastně vzděláváte, vy se neflákáte, jo, a čtete prostě cokoliv. Prostě si osvěžíte nějakou tu zásobu slov a všecko možný. No a pořád to dokola opakovat a tak. No a teď jdeme k těm titulkům, co vy jste napsali. A mě by zajímalo, jestli byste to nějak změnili teďkom. Nebo jestli to máte tak super hned na první dobrou. Koukněte se na to. A jak jsme se bavili o tom brainstormingu, tak si zkuste tak nějak jako poposednout třeba k sobě, až to vytuníte. A zkuste si říct, jako jestli ten druhý si o tom vlastně myslí. A klidně udějte i trojičky nebo tak, jo. Co máš dobrého? Co jsi napsala? Co jsi napsala pěkného? Četla jsi ten článek? Jo, jo, tak co máš? Ještě, jak to jsem si... A ty poznejte. Poznejte se na... Poznejte skrz její články, ale podřebíte se na svět. Hezky, hezky. A dělala jsi toto? A, tak to bylo pěkné. To bylo hrozně bulvárné. Nejprve málo novoradenců, potom ekonomická recesie. Zjistíte, jako to spolu souvisí. Ale to bylo toto. Nízký počet novorozenců, akademici. Počkej, nízký počet novorozenců, něco, akademici. Nízký počet novoradenců je předpověďou recesie, zjistili akademici. Mně se líbí, asi bys ten první. A mně se tam totiž líbí, že jsi tam dala slovo ekonomická, protože když jsem to četla, třeba ten titulek, já pak ukážu, jaký byl originální, tak jako mě to vůbec nedávalo smysl. Ne, ne, že tam byla prostě recese a zdár jako. Já jsem chtěla napísat ekonomická krize. Jo, by jo, jasně. A obočí tam nedalo. Obočí mám potom, že v Japonsku se stál ekonomiky služí podle obočí. A obočí to také, že tam ještě něco. Jasně. Tam zase nemluvíš vůbec o těch těhotných ženách. Dala bys mu možná bodka, že neveríte. Jo. Fajn. Hele, už máme půl akorát. Vy nemáte dvojci. Jak to máte? Už to opravuju. Vy už to opravujete, tak jo, tak pak to přečtete, pak si to řekneme. A co to je cíle? Co myslíte? To je z IDNESu, tady ten článek konkrétně stáhnutý. No. Já jsem se snažila vybrat tak něco jako neúplně nudného a tak. A já vám pak ukážu, jak tam byl originální ten titulek, tak se na to můžeme mrknout. Vymysleli jste něco? Kolega vymyslel. Aha. Na ně dětívali se krize, aha, dobrý. Druhý, já jsem na celkem na tohle samostatný a to je Brežněv out krize. To je dobré, to mě baví. A tady vidět, že jste krátkotitulek. No, že jsi krátkotitulek, jo, dobrý, fajn, tak si to řekne, bezvadný. Vy jste to nestihla, že? Já jsem přišla. A napadá vás něco? Nenapadá. Jasně. Repu. Ano. Já to ukážu vám to, ukážu. Ano. Ale tu popisku k obrázku sama dává těž něco jako titul? No, měla bys, no, jako do normálních popisků myslíš, jako na obrázek, no, měla bys dávat titulek, no. No, tak vidíš, tak to můžeš říct ještě. Ne, řekni to, zapoj se. Tak jo, jak jste na tom? Máte to všichni zmáklý? Tak je tady někdo, kdo to přepsal, ten svůj titulek, že ho ještě nějak vylepšil, nebo tak? Ne, vy jste, jo, jeden. Tak jinak jste měli všichni perfektně, to je super, jste šikovní, to je neuvěřitelný. Můžeme si říct si titulky, mě by to zajímalo, jak se to pojali, každý to budete mít určitě založený na něčem jiným. Můžeme začít tady trojičkou, že byste nám řekli, co jste měli za typy. Já vezmu jenom z těch 5 3. Mm-hmm. Krátké sutně na ústupu, dlouhá krize za dveřmi, častější sex zvedne i burzu, krach v amerických rovnicích třese se i burza. Super, to máme takový... Na koho bys to cílil? Já vám řeknu, že to je z IDNESu ten článek, nevím, jestli jsem vám to říkala. Já jsem úplně jako otočil tu příčinu následek, tak asi by to bylo. Fajn. No, děvčata, poprosím. Jo. Chcete odhadnout další ekonomickou krizi? Podívejte se, že nám naobočí. Klesá pornost, tenčí se obočí, čeká nás další krize. A poslední, dokáže počet otocí obočí dám předpovídat ekonomickou krizi. Tady to máme už tak spíš cítím trošku žurnu, nebo něco tak, jakože serióznější deník, že tak jakože už to není takový, jo, jak u kolegy. Ano, a další, co máme?
Ekonomové již nepotřebují křišťálové koule, stačí sledovat obočí a sukně. Bezva, bezva. Co se vám líbilo? Pamatujete si z toho ještě něco, co zaznělo? Nějaké, co vám fakt zůstalo v hlavě? Sukně na vstupu jsou dobrý, ano, bezva. Aha, aha, dobrý, dobrý, křišťálová kola, jaký dobrý. Super, moc děkuju. Tak koho máme dalšího? Můžem Senka? Já mám takový krátký obrva. První teda méně dětí valí se krize. Méně dětí valí se krize, další. Takový Brežněv out, krize in. To se mi celkem líbí. Brežněv out, krize in. Ale zase jo, je to kratučký a jako není to úplně konkrétní, ale jako třeba by nám to někde fungovalo. Ale tady vidíte úplně jinačí zase jako přístupy k těm titulkům. A to je, jo, dobrý. No, kdo máme další? Kdo nám chce říct? Možná já. Ano. Ta původní verze, tak jsem měl děti, obočí a minisukně jako indikátor ekonomické recese. Mm-hmm. A když jsem to přepsal, tady v těch moudrech, tam mám tři indikátory ekonomické recese, dvojtečka. Málo novorozeňat, tenčící se obočí a mizející minisukně věstí problém. Mm-hmm. Tady už máme tak jako další titulek a máme tam zapojené číslo. A sloveso. A sloveso, bezvadný, bezvadný. Tak jo, kdo, koho máme dál? Kdo se chce podělit ještě? Pojďme. Vy se tam tak smějete potutelně, tak byste mohli něco přečíst. Já na druhém své, já to mám jako vyležně musím problesk, jo. Ekonomové bez práce, stačí se dát porodnost. Mm-hmm. A tak to není zase tak hrozně bulvární, jako mohlo by to být horší. S těma sukněma tady, jak to bylo a tak. Dobrý, no, další. Budoucí matky předpovídají ekonomickou krizi lépe než odborníci. Mm-hmm, to se mi líbí, to je hezky. Tohle už je hodně dlouhé, tam si myslím, že moc přijde bych jmen, ale co má společného délka sukní, odložené těhotenství a tloušťka obočí blížící se ekonomickou krizi? Jo, to už mě připadá taky dost dlouhý, ale ten první se mi líbil, to je takový úderný. Koho tady máme ještě nějaký výživný titulky, kdo se chce podělit? No, tady méně dětí a řídnoucí obočí, předzvěst ekonomické krize. Mm-hmm. Tam taky máme vlastně. Nemáme titulek, sloveso. Nemáme sloveso, že? A taky jsme to zvládli. Dobrý, a ještě nějaký? Všechno? Fajn. A ještě někdo? Nikdo se nechce podělit další? Dobrý, tak já vás nebudu trápit. Super, moc pěkný, děkuju. A líbí se mi, jak jste se s tím poprali. A tady jsem vám chtěla ukázat originální titulek. Spolehlivý ukazatel recese, těhotné ženy nebo obočí zjistili odborníci. Co si o tom myslíte? Byli lepší, že? Jako prostě. Tak by se to z toho dalo vykopat mnohem víc, než z toho vykopali. Je to i proto, že mají prostě milion té práce, že jo, novináři a prostě úplně to jako neřešijou. Ale mně se to třeba, co mně se nelíbí, třeba se mnou nebude to souhlasit, to je v pořádku, ale mně se nelíbí, že tam nechali jenom tu recesi, jo, že tam ani nedali třeba to ekonomicky, jo, protože jo, ono to bylo sice v sekci jako, já nevím, finance nebo něco, ale bylo to i v té obecné. Jo, a jakože když úplně nejste ekonom, nebo já nevím, nezabýváte se financema, tak vás tak úplně nenapadne, jakože jaký recese. Neví třeba, ale mě to třeba taky hned nenapadlo. Mě to spíš zaujalo v tom smyslu, že jsem si řekla, jakože to je takový nějaký divný, jakože jaký recese. Že to je to odborný slovo tam, že jo? A vy nechala taky to spolehlivý, možná, protože jenom... Jako, jo, nějaký jasně, jasně, jasně. Takže fakt jako super, díky za nápady, myslím, že byste klidně... Ano? Jako to těhotné ženy nebo obočí, to kdyby to obočí bylo těhotné. Je to trošičku zavádějící, to je pravda, to mě nenapadlo. No takže si myslím, že svoje jako byste mohli jít jako do Idnesu, jo, tam pomáhat jako s titulkama. Jako, myslím si, že by to mělo právě mnohem větší potenciál jako s jiným titulkem, trošku kdyby si s tím pohráli víc. No a už se blížíme k závěru a já jsem jenom chtěla zhrnout úplně do posledního slajdu, co bych byla ráda, abyste si vlastně odnesli, kromě těhotných žen a obočí. Titulek je prostě opravdu, opravdu důležitý, fakt jako se vyplatí nad ním nějakou jako chvíli popřemýšlet. Nebojte se zkoušet nové věci a nezapomeňte ty nové věci sledovat. Jo, Google Analytics, jak jsme si třeba vyprávili. Nebo pokud máte nějaký super jiný jako systém, tak jako klidně. Pravidla jsou dobrý, ale když je porušíte, tak se jako vůbec nic nestane. Může to tam úplně perfektně pasovat. Nebojte se ptát ostatních na názor, jo, brainstormujte, prostě vůbec nic se nestane, když si pokecáte o tom a někdo vám řekne, že to je prostě špatný, no tak to prostě zkusíte nějak ještě jako vytunit. A je dobrý, abyste sledovali ty, kterým to už funguje, jako nemusíte znova vynalézat jako kolo, jo, nebo tak prostě, jakože podívejte se, jak to těm lidem frčí, máte určitě všichni nějaký oblíbený weby, tak si podívejte, jak to děláte a klidně se o nich inspirujte. A to je všecko, já vám děkuju, byli jste super, doufám, že jste si to užili, aspoň trošku jako já. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.